Nazdárek lidi, vítám vás u dalšího dílu z MSTS a dnes tu máme pokračování rychlíku 611 Karlex. Stojíme v Kadani, kde jsme minule skončili a dneska dojedeme nejspíš do Mostu. Asi jo, do Mostu to by tak mělo být zhruba na nějakých 20-30 minutek, 25 až 30 minutek. Tak, ale my už jsme měli před půl minutou odjezd, takže nasedneme. Tak, písk na průvodčí, dobrý, ten písk už dávno. Tak, povolíme to a můžeme vyjet, si myslím, tak mrkneme, jestli někdo naskakuje, snad žádný takovýhle blb nebude, i když už jsem jich potkal kolik, jsem byl na šocení, ale to je jedno, se nebudem zabývat, jo, tak, ale my se už rozjedeme a pojedeme směr Most, respektive Ústí nad Labem, neboli Praha, protože vlastně všechno jedeme ve směru, tak. Naší další stanicí je Chomutov, pravidelný příjezd 14.06, odjezd 14.07 a 50 sekund. Dobrý. Tak a samozřejmě normálně už si nepamatuju. Kecám, pamatuju, já tady mám sešitový zníře, takže tady máme stovku. To krásně pomohlo. Mám ten sešiták je k něčemu dobrý. Ne, tak samozřejmě sešiták lepší než normální zvířat, máte tady větší informaci o tom vlaku. Tak, ale my přidáme pořádně, aby jsme zrychlili na tu stovku. Tak, jinak pod minulým videem jsem teda dával anketu, jestli chcete nebo nechcete, aby jsme jeli nebo dojeli, respektive dojeli tenhle ten osobní. Ano, osobní vlak, samozřejmě rychlík, 611 Karlex. A 70% lidí hlasovalo, že to chce dojet, takže to dojedeme. A 30 lidí hlasovalo, že ne, nemohlo míň, nemohlo víc. Takže 30 lidí hlasovalo, že nechcem. Ale drtivá většina teda chce, takže to jsem velice rád a určitě ho dojedeme až do Prahy. Tak. Super. No, ale jak už určitě víte, tak se pomaličku blížíme k Ústí. A kdo to zná, tak rychlíky z Chebu do Prahy v Ústí nad Labem přepřahují lokomotivu z ESA na... z ESA na Krysu, respektive 150.2, nevím, proč jsem řekl respektive, protože... to je krysa normálně, že jo? Neboli banán, neboli... jak se tomu ještě říkám? Banán, krysa... Nevím. Tak, já tam nevím, mě potrvé. Vydržte Skype, tak já se takhle vypnu. Teď možná ani neslyšíte zvuky, protože taky neslyším a už je zase slyšíte. Nevím, možná se vám to seklo, nevím. Ale už to samozřejmě jede. V pohodě. Tak. Tady, jestli si to někdo pamatuje, tak určitě můžete napsat dolů do komentářů, jak dlouho mě už sledujete, protože jsme tady jeli s rychlíkem 609 Bílina, ale ještě v GVD 16, nebo dokonce, ne 15 asi ne, to je 16 jsme tady, takže vlastně před rokem, nebo zhruba před rokem, že nevím přesně, jestli to bylo před rokem, takže určitě můžete napsat dolů do komentářů, jestli si to pamatujete, protože to mě zajímá, jak jste schválně dlouhými fanoušky, nebo nevím, jak to řekl. Tak a samozřejmě ty, co jsou noví, tak to vůbec nevadí, protože noví musí být fanoušci, že jo, vždycky. Tak, tu tady máme nějakou vojenskou Tatru. Doufám, že to byla Tatra, než to nebylo něco jiného. No, jedno. Tak. Ale my zrychlíme, no, abych se teda dostal k tomu, od toho zase odběh, takže v Ústí nad Labem je přepřah lokomotiv a měníme teda lokomotivu na 150.2. To znamená, že si budeme muset vybrat, s jakou krysou pojedeme. Tím pádem by vám tady měla vyjet anketa právě, nevím, někde vpravo nahoře, nebo kde to vybíhá, nevím. Ale měla by vám tam vyjet anketa, takže určitě zahlasujte. Budete tam mít na výběr nějaký krysy. Upřímně teď nevím, jaký tam ještě dám, takže určitě zahlasujte, která se vám líbí nejvíc. Nebo já nevím, máte ji nejradši. A tím pádem s tou bychom pak, která to vyhraje, tak s tou bychom jeli. Tak. 10 promile klesání, tak to stáhneme na výběh, nebo dáme tam výběh a... a ono se to bude zrychlovat. Tak to bude zrychlovat, tak to je blbý, tak trochu přibrzdíme na tu... ten dáme 99 a necháme to, ono se to zrychlí na stovku, uvidíme za jak dlouho. No, stovka už tam je, no. A jdeme tomu na 101, ještě to můžeme, že jo.
To zase takový hrozný překročení není. Tak. Uvidíme, no. Příští rok tyhle ty rychlíky nebo od nového GVD. GVD 18, tak by měly tyhle ty rychlíky, už by neměly být rychlíky, ale RX-ka, takže rychlíky vyšší kvality. Protože já s tímhle rychlíkem na trati, kde si může jet maximálně, nebo kde si může jet 160, tak tam může jet maximálně 140, jo, protože tady máme Bčko, pardon, Ačko, Bčko, tohle má snad i 160, Bčko, jo, 160 a zase Bčko, takže, co jsem to kecal, já teď nevím, co jsem to říkal, ale neříkal jsem náhodou, že tyhle Ačko a Bčko mají 160, tak jestli jsem to říkal, tak se omlouvám. A samozřejmě jsem myslel, že Ačko a Bčko má 140 a to byl E má jenom 160 a ještě to byl BDGM E teda. Tak, teď se nám to nějak ošklivě seká, ale to vydržte, já to nechám načíst a snad to pomůže. No, tak nevím, co tomu je. Já bohužel chvilku musíme jít takhle se zásekama, no snad to přestane. Ale. Proč se sekáš? A to není vůbec pěkný. To není vůbec pěkný, protože pak se s tím vůbec nedá jet a už ne vůbec řídit ten vlak. No dobrý, už to jede pěkně. Tak a samozřejmě, jo, u té 160, u 140, takže tím pádem Krysy 150.2 můžu jet normálně 160. Ale my, jelikož máme vozy na 140, tak můžeme jet pouze 140. A ještě podle dolních rychlostníků. Takže tím pádem potom to bude RX, může se a od příštího GVD se teda bude moci jezdit 160 a podle horních rychlostníků. Takže to bude taky zajímavý. Tak. A já už si nepamatuju, co bylo, nebo spíš jsem nedával pozor na tu předvěst. A mám také pocit, že tam bylo něco s 80. Tak a tady máme stahovačku. Tak stáhneme sběrač. Stáhneme sběrač 80, tak to zbrzdíme ještě vzduchem. A tady máme nádherný obrejlovce, moc pěkný. Můžeme se ještě takhle prohlídnout ještě jednou. Nádherný obrejlovec. Moc pěkný, takovýhle už asi není, no asi určitě není. No ale co jsem zakecal, tak přijíždíme, tady máme očekávě 60, takže na ten si mě zapomenout. Ale přijíždíme do Chotětova, já jsem zase zblbej, ztratím 0,70, taky stavím do Chomutova a máme náskok, nemáme náskok, krásně přijíždíme, já jsem trochu zapomněl brzdit, tak tam nahodíme panťák, ať brzdíme i dynamickou brzdou, tak a Chomutov prázdnej, to nevím, jestli se někdy stává, ale tak tady jo, ale brzdí trochu, tak no trochu později jsme začali brzdit, no ale tak. Tak brzdíme to na dost, ale já to tady povolím, použijem odbrzdivač ještě. Tak, nádherný zastavení. Enter, otevřeme dveře. A jak můžeme zvednout ještě přední sběrač. Máme zhruba minutu ještě pobytu tady, takže krása. Tak, můžeme se podívat, to nám se neotvírá dveře. Aha. Nebo jsem to nezmáčknul pořádně. Ne, neotvírají se nám dveře. A na druhé straně samozřejmě taky, na druhé straně ne. Tak. Super, super. Samozřejmě tady se vykoukneme, nebo tady vykoukneme. Ale počkáme ještě, no. Sice nám teď pískal průvočí. Ale podle sištového jízdního řádu máme odjezd až 7.50. Respektive 14.07.50. Takže tady ještě těch 50 sekund počkáme. Tak jo, za chvilku máme odjezd. Písknem. Dobrý průvočí, jako vypíská. A my můžeme odjíždět. Tak, super. Tak, ty jo, tady máme ten rychlostník, tu 60, takže jsme si ani nemuseli pamatovat, ale lepší je si ji pamatovat, než pak je rychlej, že jo. Tak, 60, tak pojedeme 60. Tak takovou rychlíkovou zastávku máme Chomutov město, pravidelný příjezd 14
14 hodin 10 minut a 50 sekund a pravidelný odjezd je 14 hodin 11 minut. Tak, no teda, na zlaví jsme měli takovýho nádherného brejlovce a tady máme takovou, na záhlaví máme takovou nádhernou barču, moc pěkný, no takovou už bychom bohužel neviděli. Co je to za číslo vůbec? Jenom pro informaci 250. 250, ta je vůbec ještě, to ani nevím. 250 byla, myslím, v tom, ne, v Olomouci. Nejsem si jistý, ale myslím si, že byla v Olomouci, ale nechci kecat, no. Že tak, jestli víte, kde byla 250, tak to můžete určitě napsat do komentářů. Po případě, jestli je taky u nějakého soukromníka. To jo, protože u ČD určitě není. U ČD Karga, myslím, že taky není. A tak. Tak, tady jsme měli 80, ale... A jo, zrychlíme to pořádně. Tamhle hned za obloukem máme Chomutov město. Takže se připravíme na zastavení. Tak už bychom to mohli trochu nafoukat. Takže hned tady zastavujeme. Nebo jakoby hned za obloukem zastavujeme. No a ještě je to ve sklonu 10 promile klesání. No to je super. Bude zastavování. Tak, Chomutov město. A já si myslím pěkný zastavení. Tak, ale ještě to necháme nafoukaný do nějakých 5 kilometrů, aby to fakt zastavilo. Nebo takhle to necháme a pak to přitáhneme. Ono se to docela odfoukává dlouho. Tak, přijeli jsme, enter, dveře vlastně nemusíme dávat, že jo. Tak, to nechci. Jak nám to vyšlo vzadu? Ježiš. Jo, pěkně. Myslím si, že pěkný zastavení. Tak. Za chvilku, za nějakých 20 sekund máme odjezd, takže zapískáme. Ještě ne teda, to by bylo brzo. Tak, pískneme na průvočího. Průvočí. Píská, dobrý. Tak, počkáme, nezaleze. Tak, my to můžeme zatím tady povolit, odbrzdit a ono se to už rozjede. Pěkně rychle se to rozjelo samo. Tak, už tomu pomůžem, jdem. Mrkneme, jestli někdo nedobíhá, dobro. A jdem. Tak, další zase asi rychlíkovou zastávku máme, Jirkov zastávka. Pravidelný příjezd 14 hodin 14 minut, pravidelný odjezd 14 hodin 14 minut 50 sekund. Takže pobyt 50 sekund, tak to je v pohodě. Tak, máme tady 80 pořád, takže na to musíme dávat pozor a jet maximálně 80. A pak se nám možná i ta rychlost zvýší, uvidíme. Protože já tady se ještě jako mám 120, tak uvidíme, jestli se nám rovnou zvýší na 120, anebo ne, že jo. A mě, že říkám, že máme dávat pozor na 80. A já čumím do sešitějáku a ono nic, jo. Tak tady máme nějaký zetora s močůvkou. Pěkný. Tak. Super. Jirkova zastávka, za kolik? Za 2 kiláky, tak to je chvilinka. Chomutov město, Jirkova zastávka, ty jsou od sebe kratěnký vzdálenosti. No a pak máme most. A tam pro dnešek končíme. Tak, 5 promile. Jo, tady je pěkný, že i když máte 5 promile, tak se vám to prostě rozjede, nebo tak vám ten vlak zrychluje, jo. V train simulatoru prostě, ať máte pod 10 promile, tak prostě ten vlak zpomaluje. Můžete klesat třeba 9, nebo můžete mít klesání 9 promile, ale prostě ten vlak si bude zpomalovat. Nevím, proč je tam takhle zařízený. Ale tak, ale tady máme 110, takže si pořádně, no takže si konečně užijeme. No, nevím, jestli úplně velkou rychlost, protože za kilometr máme Jirkova zastávka. Takže si to moc neužijeme, ale myslím si, že aspoň na chvilku bychom si mohli zrychlit, aspoň na tu stovku. Tak, už to zase budeme stavovat, protože tam nemáme stanici. Tak, no, to jsem možná trochu přehnal. Tak, no, tak rychlobrzda to jistí.
nebo ne, že se, a jo, tam prostě necháme tu rychlobrzdu. No, někdy prostě to rychlobrzda musí zajistit, že jo. Tak. Super, no. Přijeme, jak jsme dlouho zastavovali. Tak, rychle aspoň do švimu na chvilinku, no. Stejně nepomůže. Tak přitáhneme to, když teď je to máme pěkně nafoukaný. Jo, enter. No, ale přijeli jsme o 10 sekund dřív, že jo, taková rezerva. Taková rezerva, no, nevím, jestli to je nic dobrýho. Tak, chvilku se nám to dofoukám. Tak, no, tohle nebylo úplně jaký pěkný zastavení, no, ale i v reálu to rychlobrzda jistí, že jo, takže pohodě. Jestli znáte kanál Look from Loco, tak víte, o čem mluvím. Tak, proč pískáš? 14, no, ale jsi 14.50, já nevím, proč jsem tam nedával ty sekundy. To by bylo lepší, jsme jezdili fakt na čas, no. Nebo odjíždili na čas i s průvočím, takhle. No, nevadí. Tak, máme volno, což je pěkný. Krásně, autoblok před náma. To máme na druhé straně asi taky autoblok, nebo asi určitě autoblok. Jestli tam teda je návěstí, ale tam není návěstí. Nevadí. Tak, za 5 sekund. Super, průvočí pískám. Dobrý, zalejzám. To povolíme. Tak a automaticky se nám to rozjede. No jo, ježmarja, to nechal dynamiku. No, ale v trenci má tru, jak jsem říkal, tak by se nám to nerozilo. Tak. No a další stanici máme most. Pravidelný příjezd 14 hodin 25 minut, odjezd 14 hodin 26 minut. Takže za nějakých 10 minut, tak bychom tam měli být. Což je chvilinka. No a tam to pro dnešek ukončíme. Tak, tam to pro dnešek ukončíme. Tak. Možná, když potom tak teď přemýšlím, že mám čas teď, takže bych si rovnou natočil ten druhý díl. Z mostu do Teplic nejspíš. Tak nějak vyjde. Uvidím. Aby to vyšlo pak nějak pěkně, ale to si tím nebudem teď trápit, to asi pak rozhodnu, ale teď už si konečně užijeme tu 110. Tak, super. Tak a jedeme 110. Nebo pojedeme 110. Ještě nejedeme, ale pojedeme. A doufám, že tady nebude za chvilku předvěstník na 80. To by mě pěkně naštvalo. Protože jsem si konečně chtěl projet rychle. A ono ne, že jo. No v reálu je to takový jednodušší, že jo. To tam namáčknete na RR-ku 100, to teda 100. Tam namáčknete 80 a jedete 80, že jo. A nestráte se, brzdíte za vás a takhle. No a tady ne, tady ne. Tak, tady za chvilku bude stanice Kyjice. Kterou máme pravidelným průjezdem projet až za minutu, takže ještě za chvilku ne. Tak, tady máme mimochodem nádherný most. Tak, pěkný most. Já si vypnu živáka, aby mě neotravoval, jenom na chvilku teď. O, pěkný to je. Fakt pěkný. Opravdu pěkný, tak zapneme živáka zase, že jo, jo, my jedeme 115, protože tady nám to klesá. Tak, no tady už máme věc do Kyjic, tak to, no takže za chvilku máme Kyjic jenom. Máme hned takhle, na začátku a už máme náskok, tyjo, nějaký 40-30 sekund. Což je docela masakr. Tak. Super, já se tady napiju. Tak, projíždíme Kyjice, pískneme, když tam nikdo není, takže to bylo zbytečný. Takže to bylo zbytečný, ale nevadí. Tak. Teď můžeme zase trošku přidat, tady nám to zase zpomaluje, tady nám to stoupá. Tak to jo, no a tady nám to zase 10 promily klesá. Tak, tady už by mohla být ta 120, ne, slíbená. Od sešitovýho jízdního řádu. Tak uvidíme. uvidíme. A nebo se přepsali a měla tam být 110. Když o tom pochybuju, ale... Ale uvidíme. Já mám také pocit, že tady byla někde ta 120, když si... Jako něco si pamatuju z té bíliny a trochu... Já jsem tady s Regio Pantherem, takže si tak nějak jako pamatuju. No uvidíme. Uvidíme.
Tak, jinak jste mi pod minulý díl psali návrhy, s čím bych měl jet, nebo jaký další osoba, kdyby teda vyšlo, že už nechcete další díly, tak s čím bych měl jet. Tak tam byly zajímavý návrhy, ale nejvíc mě natchnul, nebo který návrh se mně líbil, tak byl osobní vlak z Mostu u Jablunkova do Ostravy. A nevím, kdo to tam napsal, takže to si tě omlám, ale ty to určitě víš, takže ti děkuju. Ale pak mě napadnul, že bychom si mohli zajet osobák z toho Frýdku místku do... Proč se to seklo? Asi počítačový provoz. Z Frýdku místku do Ostravy taky na hlavák. S tím, že jo. Jsem se 54 a tam jezdí Bčka, že jo. Nebo BDTE tam jezdí a teď úplně přesně nevím. Jo, tady máme Regio Pantera. Tak to jo, tak ho pozdravíme pořádně. Tak. Super. Blikli jsme na něj. Tak, výstrál na opakovači. Ještě vjezd do toho. Jsi říkal, že to by nějak hodně rychle uteklo, kdyby to byl vjezd do toho, do mostu. Tak. No, takže buď to osoba, která z mostu do... Ale to je samozřejmě ještě dávno dál, protože než dojedeme do Prahy, to chvilku potrvá, takže možná tam bude ještě nějaký lepší nápad. Takže buď to teda osobák, zatím tam vedou teda, nebo zatím vedou dva návrhy, osobák z Mostu u Jablunkova do Ostravy, anebo osobák z Frýdku místku, nebo nevím teď kam pokračuje přesně ještě ta 321, tu Ostravu moc nažděnou nemám. A nebo teda z Frýdku místku do Ostravy osobák se 754. Tam by to bylo s Elefantíkem a tady s Brailey. Uvidíme, ale tak, jak jsem říkal, to je dlouhá budoucnost ještě, takže to je daleko ve hvězdách. Tak, tady máme 80. Takže tak. Třeba vyjde nějaký update mezi tím, že přibude trať, já nevím, nějaká. A tu si třeba projedeme, uvidíme. Jo, tady máme nejspíš Třebušice, stanici Třebušice. Tak a my to nestíháme ubrzdit, tak tam hodíme vzduch. Tady by měla vypočít, ale ta stavačka je vlastně až dál, že? Myslím, že ona je tady už ta stavačka, ale ona je vlastně až za stanicí, respektive za peronama. Vlastně jedním peronem, ne peronama, ale jedním peronem. Tak. Stáhneme sběrač. Já teď zase nevím, jo, takhle, dobrý. Je to jenom P, není to shift plus P. Super. Tak nevím, proč to vyplo HVčko, jako kdybychom tam měli střídavinu, i když tam máme stejnosměr, ale nevadí. Tak naběhne tam stejnosměr, naběhne výborně. Tak nevím, proč to prásklo jako u střídaviny. Nevím, tak. Tak, tam máme nějaký vozy odstavený, jinak prázdný, ale nevadí. Máme odstavený vozy. Tak. Třebušice, pravidelný průjezd 21.50, no tak to si myslím, že jsme projeli docela pěkně. Takže jedem pěkně na čas, což je pěkné. Jedem na čas, nemáme zpoždění ani náskok, možná lehký náskok, třeba 10 sekund, což je pěkný. Což musím říct, že je fakt pěkný. Tak, no a za chvilku přijedeme do mostu, takže tam se s vámi už pro dnešek rozloučím. No, pak dojedeme do Teplic příštím díle, to je 51, no a pak dojedeme už do Ústí nad Labem, takže tři díly, nebo respektive dva díly bez tohohleto, nebo tři díly s tímhletím a jsme v Ústí a potom tři díly nejspíš a budeme v Praze, asi jo, tři díly, protože to zastavuje stejně jako ECčko, jenom vlastně zastavím v Praze v Olešovicích a pak až na Hlaváku, takže tak, no. Takže tak. Když jsem stavil jak rychlý, tak to možná i vyjde na ty 4 díly, protože vám se to nezdá, ono se to protáhne. Ono je docela rozdíl, když do té stanice brzdíte a potom, anebo ji proletíte 140, že? Nebo traťovou rychlostí teda. Nebudem říkat přímo 140, ale traťovou rychlost. Takže ono to je docela rozdíl, no, protože to brždění, to čekání tam a ono...
Než si pak ještě vyhrabete na tu rychlost, to zabere pár minutek. Tak, a když možná by se to vešlo do těch 3 minut, no. Uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Tak, 73, tak jo, 78, ne 3. Ale to je celé špatně na tom vidět. Tak, 79. A pomaličku takhle to necháme. Přidávat tam, asi to zrychlí na 80, krásně. Tak, přeladíme na VZ-ku na 50 Hz. Kdyby si dělal teda tímhle s tím přepínačem, tady tím. Jo, teď. Teď je myslím na 50 Hz a doprava na 75 Hz, ne? Se neproto, nebo je to naopak, no. Nevím. Já myslím, že na levo je 50 a na pravo je 75. Nevím, nevím, no. Tady když tak kvůli opakovači. Návěstnímu opakovači. Je tohle to samozřejmě, kdyby nikdo nevěděl. Tak, tak. Tak, už vyjíždíme teda do mostu. Most za 2 km, takže tam jsme hnedka. Tady máme tramvaj, nebo respektive tramvajový koleje, ne tramvaj. Tak, volno, což je super. Což je super. Tak. No a už vyjíždíme do mostu. Vyjíždíme do mostu, takže dáme si, nebo necháme to ještě trošku táhnout. Protože má na to z hlavy je tady docela dost veliký. Jsem se tady jednou dal s panterem, jsem tady dal osobák a dal jsem si to tady do odbočky. A já jsem tady 40, celý z hlavy jsem měl 40, to bylo něco hroznýho. Slyším mě to jenom o to návěstidle, jak je to daleko. Nebo jak jsou daleko ty perony. Ono se to třeba takhle moc ani nezdá, jo? Ale když jedete tou 40, to je moc pěkný. To je moc pěkný. Tak, tam máme další nádherný brailovce. Tak, oknem prostutu, ať nám tam nikdo nevletí. Tak, tenhle je moc pěkný. Tenhle je moc pěkný. No, no, bohužel. Už to všechno jde do Nybertu, no, ale. No, no. O, tohle je taky moc pěkný, takhle. A tohle jsou ještě, myslím, že takhle. Snad teda. Já myslím, že jo. Jestli to teda teď nesprehu nelakujou. Tak ještě popotáhneme a tady teda stavíme. Tak. Povolíme. Přitáhneme. Tak, zvedneme přední, uložíme to. Tak. Enter. Tu máme zpoždění, o co se děje. No, ale to je jedno, to vyřešíme v příštím díle, buď to doženeme, nebo si ho ještě nahrabeme, to uvidíme. No takže já se s vámi pro tento díl rozloučím, jestli se vám tenhle díl líbil, tak určitě můžete stisnout palec nahoru, budu moc vděčnej. Napište určitě nějaký názor váš do komentářů, třeba, no chtěl jsem říct vyjádření na ty krysy, ale tam jsme měli anketu, že na začátku videa, takže to tam nemusíte psát, nebo kdybyste měli nějakou mega oblíbenou, kterou bych tam nedal, taky určitě taky můžete napsat do komentářů, anebo váš názor prostě můžete sdělit do komentářů. A pokud nemáte odběr, tak určitě odebírejte, aby vám neušlo třeba další video z tohohle Karlexe. No ale já se na vás budu těšit u dalších videí, buď to z téhle série, nebo z jiný. Mějte se a ahoj.